CS Film premiéra. Byl pozdní večer, 1. máj. Úvodní slova nejznámější české básně zná snad každý. Jaký ale byl život jejího autora? Zdupáváte každou novost a výbojnou snahu. Počkejte, až vyjde máj. Na to se filmaři snažili odpovědět už v roce 1937. Sledují Máchu v okamžiku, kdy mu cenzura vydala zamítavé stanovisko k románu Cikáni. Je to špatná kritika? Co říkají? Ani další Máchův život nebyl příliš jednoduchý. Ať už šlo o těžké shánění práce, spory s vrchností, anebo jeho milostný vztah k Lori, to všechno vytvořilo osobnost jednoho z největších českých básníků. Premiéra na CS Filmu ve středu 16. září ve 20 hodin.